Takže čau, mé jméno je Joyce, příjmení Sita, je mi 10 let. Tak, tohle je moje první video. Nejsem to, co si myslíte. Jsem mulatka. Vím, teď si říkáte, jako, že co, úplně co je. Černoch a běložka. A vznikla jsem já. Takže takže tak, no. Natáčím na svém stolečku na toaletním. Tady mám světlo nahoře a tak, no. Že mi to tu vadí a já tu mám takové jakože přívěšky. A mě to teď vadí. Tak. Takže tohle je dopis pro Ježíška. Už je, protože se podívám, kolik je. Takže je středa 18. listopada, takže Ježíšek se fakt hodně blíží. Fakt hodně. Je 15, neboli 3 a 21 minut. Já vám potom nakonec ukážu nějaké videa. Takže čím asi začnu. Takže asi milý Ježíš. To je jasné. Snad to po mně tiskacím Ježíšek přečte. Já píšu trošku jako dospělek, ale na to si zvyknete. A teď mě nezajímá nějaké tvrdé, dlouhé a také to věci. Teď hlavně, že píšu. Tak. I když vím, že jsem občas zlobila, to taky musíš znát. Tady už jsem kousek napsala, tak ještě to. Chtěla jsem pod stromeček poprosit o. Takže já nemám ještě ani jednu inteligentní plastelínu, takže ji fakt hodně chci. Plastelínu. Já bych mu napsala ty druhy, počkejte. A už jsem si tu nakreslila takový předem, takový obrázek a mu vždycky nakreslím. Jo, takže takže chtěla bych druhy. Raději ti napíšu druhy. Takže svítící auru, ona svítí modře. Ohnivý rubín, ten se viděl od jedné holky na videu a on je strašně pěkný. A já vám od ní to video ukážu, protože ona se mi strašně líbí, je dobrá. Jakože nelíbí, ale chápete, jakože prostě je to dobré lípo tohle. A křišťálovou, to je taková ta průhledná. Co bych mohla napsat dál? Moment, já to tady mám. Jo. A ještě a taky z chambalu. Náramky, ohni. Teď to napíšu tak. Ohni. To asi bude to už asi bude konec, ještě mu napíšu nic víc si nepřeju.
Jdem ti děkuji opět, jo, i co si tam. Takže takhle to vypadá. Tady je ten obrázek, který už jsem nakreslila předem. Jo, já vím, divný, co? Tady je všechno, co chci. Tak. Ahoj. Jo, ještě jednou. Ještě jednou vám zopakuju. Tohle video je moje poprvé. A dávejte lajky, dislike. Ježiš, co to Amy? Amy je můj pes a ona teď něco sklikla, ježiši. Její hračka. Amy! No, takže jako to je moje první video. Ještě něco jsem vám chtěla říct. Tak asi nic, no. Tak, jo, ještě dávejte lajky, koment, všechno možné. A jestli se vám to nelíbilo, tak nic. Jo, ještě já jsem vám chtěla ukázat ty videa. Už to trvá 6 minut, sakra. A já vám ukážu jen kousek. Mám to i hlasem. Jo. Čau lidi, a dneska to máme další video a je to taková menší reklama o těchto různých typech plastelíny. Ona je strašně skvělá, ona se mi strašně líbí. První, co jsem měla plastelíny, já mám dohromady 2 plastelíny, dneska jsem. To bude všechno a potom ještě jeden kluk. Je dobrý. Sakra. Asi od magnetickou. Jo, ještě chci potom magnetickou, to si tam potom už dopíšu. Tady dítky je tak. Dneska si ukážeme tuhle stejnou tady plastelínu, teda magnetickou. Jdeme na to, takže. Vlastně tady plastelíny vypadají, takže dostaneme z toho oba. Tak na takové se dívám. Počkej, si to ještě dopíšu to. Magnetickou. No ne, už tu mám napsanou. Tak nic.